nikdy nesnižuj svoje cíle. Co to znamená? Člověk má tendenci, když se mu něco nepodaří, nějaký cíl, který si stanovil, nějaký třeba velký, tak se mu na první pokus nepodaří, fajn, druhý, třetí, čtvrtý a začne být z toho taky znechucený, selhání, začne pochybovat a má tendenci pak, OK, já to snížím. Chtěl jsem vydělávat tolik, ale kurňa, to jsem asi přestřelil, protože párkrát člověk selhal, a tak si sníží ten cíl a to je ta chyba. Nikdy nesnižuj svůj cíl jenom kvůli nějakému selhání nebo problému, na který zatím nemáš řešení. Pokračuj dál, protože to, co je nadřazené všemu, je vytrvalost a nevzdávat se, že to vymyslíš, vyřešíš a dosáhneš toho cíle, který jsi jednou stanovil. Nesnižuj svoje cíle nikdy jenom kvůli toho, že se ti něco nepodařilo jednou, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát nebo nějakému problému nebo selhání. Drž si ten velký cíl a běž za ním. Pořád.